Pokud byste teď zavřeli oči, tak byste mohli mít dojem, že si povídám třeba s Klintem Eastwoodem, nebo s některým z desítek či stovek dalších herců a postav, které můj dnešní host namluvil, nadaboval. Je Jejím herec, někdejší ředitel hudebního divadla v Karlíně a také držitel dvou centálie, pan Ladislav Županič. Dobrý den. Dobrý den, rád, Děkujeme, rád že vás vidím. Já yeah. vás. Ano. A slyším vás rád, protože yeah. vás hlas je samozřejmě ikonický, řekněme. Já krásně, jste mi to řekl, ano, ano. než začneme, tak dovolte, abych vám pogratuloval. Vy jste hmm. před několika týdny oslavil životní jubileum. No, Řekněte je... mi, je pro vás ta osmdesátka nějakým milníkem nebo důvodem k zastavení, k bilancování, k ohlížení? Ne, ne, já zásadně nebilancuju, zásadně. Protože jak člověk začne bilancovat tak se ještě připomínat určitý věci, pak mu naskočí kurník, to už je mi tolik let, tak ne, tak já to ani neoslavil, já jsem, já jsem měl, jsem točil 9. srpna a přišel jsem domů a nalil jsem si dvě takové skleničky whisky a šel jsem spát. Jako víte, jako je moje životní teorie, že daleko důstojnější a veselější je svátek. Mm -hmm. Tam nic neřešíte. Žádnou číslovku, nic, je to takový radostný. No a ta číslovka, to je takový, takový že by člověk na to neměl myslet, víte, protože je to, je to už takový, taková síla. No ale ta, víte, já byl vždycky nejmladší, to je to nejhorší. My jsme byli velký ročníky, tři mm -hmm protože jednak maminky nechtěly jít na práci do Rajchu. No a pak taky, co za ty války měli dělat. A jsme úžasní rodiče, úžasní, no. A Váš tatínek byl pilot, promiňte, že vás to ale ano, to mě ano. zaujalo. No, teď jsme chodili lítat s tátou. Teda až potom po, po válce. A tak, protože jsem narozený 9. srpna, byli jsme ty ročníky velikánsky tak potom už od data ty děti chodily do školy o rok později. Nás bylo třeba ve třídě, ne na Základce, ale na Gimplu, 43. To, to je dneska, než když slyším, že je tam 19 dětí, no 43, no. Hmm. No a, a protože jsem toho 9. srpna, no tak jsem byl nejmladší na, tom no, na škole, na Gimplu, na jamu, protože eh, byla osmiletka, jedenáctiletka, mm. no a mě bylo vlastně 17 až 9. srpna, ale dělal jsem v březnu přijímačky na jamu. Mm. Takže jsem šel na jamu, ještě mi nebylo 17 a končil jsem v 21. Přišel jsem do divadla, zase jsem byl nejmladší. Kurně, a teď se to otočilo nějak. <laughs> chodím do, s těmi mladými kolegama. A já jsem zmínil vašeho uh, tatínka, který byl pilot, já jsem se někde přečetl, že i vy jste koketoval s tou myšlenkou, že byste šel v jeho stopách, tak co vás přivedlo k tomu studiu herectví? Ale no, tak jednak mě přivedlo to, že jsem odstoupil od myšlenky, že bych šel na vysokou leteckou školu do Košic. Hmm. Kvůli tomu, že to bylo v Košicích nebo z nějakých jiných? Ne, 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 kvůli tomu, že tam bylo hodně matematiky a na tu jsem byl, že já úplně blbej. Ale o to nejde, ale, ale já jsem na to letectví chtěl jít, protože asi od čtyř let, každou neděli jsme s tatínkem lítali. Každou neděli, protože soboty byly pracovní, že jo? Mm -hmm. a, takže v neděli jsme jeli na letiště a, a tam, <laughs> všechny éra, co tam stály, tak to tatínek uměl, Sokol, Piper. Kadet, C104, všechny tyhle nádherný éra. Junák, to bylo to nádherný. Ten Piper, to byl takový vojenský letoun americký. Mm -hmm. Jste pustil kniplo, on letěl sám, tak to bylo krásný. No. Tak jsme vždycky s to no takhle objeli. Celý ten prostějov a to, a, a to Bylo to, bylo to krásný. No a tak mě to vzalo. Jenomže pak jsem začal hrát divadlo. Měli jsme paní učitelku hrubou mm -hmm. z předmětu, který teda jsem se naučil, ale neměla rád té zruštěny. A my jsme byli v šestý třídě, takzvaná koedukační třída. To byl nezvyk v té době. By byli klukovský nebo holčiči, že? Uh -huh. a my jsme byli dohromady. Šestáce. Uh -huh. A přišla paní učitelka Hruba a řekla, že bude zakládat divadelní kroužek, kdo se hlásí dobrovolně, a nikdo se nehlásil, protože holky se stydily před náma a je před A ona se tak na mě dívala, a teď byl, jak říkám, pilot, Sokol, a pilotě a Sokolové hráli Ochotinské divadlo. Uh -huh. A ona se na mě dívala a řekla mi ten tu prostě už Laďo, tvůj tata hraje taky divadlo, tož ty budeš hrát taky. A bylo rozhodnuto. Dostal jsem hlavně roli v takové inscenaci, která se jmenovala, jmenovala Příběhy Cvrčka Janka. <laughs> tak já byl ten Cvrček Janek. No a pak už to šlo, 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 šlo. A pak e, jsem si říkal, no tak těm letadlem můžu lítat e, o těch nedělích, že jo, a tak dále. A nějak jim vzalo to divadlo. A bylo rozhodnuto, no. Že první angažmá bylo, v pra... mluvím o pražském angažmá, bylo v divadle Paravan. Paravan byla taková sesterská organizace vedle divadla Semafor. Hmm. Bylo to úžasné obsazení, tam ředitel byl R. Pick. Teď tam Hráli Milan Neděla, Karel Urbánek, Joska Vondráček, Jirka Hálek, všichni, co pak byli v činu heráku. Zdena Škórecká, který jsme říkali Sáro, protože jsme byla Salivarová. Pepa Škorecký dělal takovou dramaturga. No to byla úžasná parta. A no. akorát to dlouho nevydrželo, protože jsme začali studovat, ale to byla komedie jak řemen. Jmenovalo se to Vinetu Rudý gentleman mm -hmm. a pojednávalo to o tom, jak po Americe jezdí Old Shatterhand a svou silou té pravice po celé Americe šíří Vinetu o rudé učení. Mm -hmm. A to už na té roky 65, 65 už to bylo taky moc. Mm -hmm. jo? Ale bylo to krásné, krásný písničky, tam byl, který psal Sláva Kunsta, tam na orchestr. A režiroval to Honza Kačer. No ale pak jsme jednou dne přišli do divadla a řeklo se, že e, se generálka odkládá na druhý den a tam přišel pan ředitel Hercík, to byl ředitel státního divadelního studia a řekl, že tím dnešním dem Divadlo Paravánek si se vyručuje ze svazku státního divadelního studia. Ale nicméně tam vzniklo geniální divadlo, to byl činoherní klub, že? Mm -hmm. Ale tak... jak s tím činoherákem jsem mohl mít nějakou dobrou zkušenost, jenom že zavolala vlast mm -hmm. a já musel na vojnu. A protože jsem bordelář od jakživa, tam se o nic nestaral. Tak to je ta klika, že ten osud vám to takhle nadiriguje, nadiriguje tu cestu. No, tak mě pan Alexej Fried, to byl šéf muzikálové skupiny v armádním uměleckém souboru Vita Ano, legendární uskupení. A, a o tom byl legendárně skladatel, Tak jsem nastoupil do Auzo, no. A musím říct, že to, to, byla neskutečně krásná vojna. Jednak jsme vyfasovali takové důstojnické uniformy. Takové co měli Tady jsme měli palcáty a tady liry. A nikdo nevěděl, jaká jsme šarže. Takže já jednou šel, to už jsem byl rok na vojně, a tam e, litačka vedla nějakého chodáka, vojáka a já jsem tu litačku postavil do pozoru. Co, kdyby věděli, že jsem byl vojín, tak jsem byl zavřený do 89. <tějný> a No, ale to mělo to výhodno. Navíc jako v tom auzu jsme spali málo kdy. Jednak se jezdilo na zájezdy a jednak se nám tam spát nechtělo. Takže když jde spal doma, nebo u přítelky, nebo u manželky. Jo. A jenom jsme věli na zájezd, tak se sem dala uniforma, dali jsem na sebe civil. A v civilu jsme taky vystupovali. No ale to bylo neskutečné. Třeba Alfred Strejček, můj spolužák s jemu, mm. má takový program. To byl rok 67. A polovička věcí se dělala v angličtině. Jeden větší hit než druhý. Spívala s náma Jarmila Gerlová, to je, co zpívala u e, Jana Petru. Jana Petru, ne Petru, Jan. Jana Petru. No to bylo neskutečný. Teď to dirigoval Vladimír Válek, to byl pak šéf dirigent symfoniáku v rozhlase. To hrálo jak pámbu ta kapela, tak to byly krásné. Krásné dva roky až na to, že to byl na vojně, ale zase mi to tak nevadilo, protože jsem byl mladý, takže ty dva roky jsem, dva roky tam nad tím člověk má v neruko. Tím auzem prošla celá řada jmén, no. kromě toho Alfreda Strejčka, koho byste tam měl? Tam, No, tam byly všechny ročníky, eh, jednak Jamu a Amu, že jo? Mm -hmm. Takže eh, takhle vedle mě na posteli Fra, spál, když jsme tam spali, Franta Němec, mm -hmm. Petr Křiváček, to je, Jirka Štědron byl nad náma. To, prostě to byl takový krásný pohoda. Pan, jak on se jmenoval, nad nadpraporčík, tak ten tam byl proto, aby někde tam byl někdy nějaký šéf útvaru, že? Mm. A velitel auzobil byl jeho plukovník Štolfa. Byl krásný, no, prostě. Jednou přijel a přivezl nám svobodníky, co jsme za živého boha nechtěli, My chtěli mít štít svůj čistý, že? A on přijel, vždycky ho říkal, cholera, cholera, souzis, chole. Když vás jedu povýšit, sakra, tak si aspoň té uniformy. Ale to, by to byly takové <laughs> krásné věci. No, já, no. no a pak ještě jsem tam rok e, zůstal, protože jsem chtěl vyzkoušet, jestli bych se uživil jako zpěvák třeba. Mm -hmm. A protože tam byla úžasná kapela, kterou vedl Pavel Bajerle. Mimochodem to je Beno ze školeckých zbabilců, Pavel Aha. Bajerle. To nějak utíkal před těma Němci. Hrál na trumpetu výborně a psal výborné písničky. O názvu už GT psal tyhle věci. Hmm. Tak jsem si to tak chtěl vyzkoušet. Zase se vyzkoušel, uváděl jsem je a pak jsem se šel představit do realistického divadla a potkal jsem svého spolužáka z Jemu, Felixe Slováčka. Spolužák, protože jsme byli v jednom ročníku a. Každý jsme měli jiný předměty, ale společně jsme měli nejdůležitější předmět, z kterého by vás nepustili na státníce a to byl marxismus, leninismus. Plus, mm -hmm. Průserek, No a on říkal, pojď sem, nebyl mě, když te... mě vzal do Karlína, padl ředitelovi Žáčkovi, což byl genius teda. A oni tam hledali nějakého kluka, mladýho tenkrát, že se udělá taková komedie, ale potom, že přijde bomba v podobě vesce history. Byla první vesce historie vůbec tady. No a pikantní je, že i my členové divadla potom jsme na to museli dělat konkurs. To je Luboš on to byl geniální choreograf, že ta byla choreografie a chtěl vědět, co v kam... A musím říct, že spousta hvězd tehdejších to neudělalo. Mm -hmm. No, tak já jsem pak dostal Rifa, to je šéf těch tryskáčů, mm -hmm. no a to byla bomba, ta veselá historie. No. Jenomže v zápětí se ředitelé vyměnili, protože pan ředitel Žáček, nebyl žádný soudruh a nebyl zapsaný nějak, přišel tam normalizační ředitel. Trošku se to měnilo, ten repertoár. Ještě nicméně jsme dělali loď komediantů a tyhle mm -hmm. věci. No. Pak zase jsme museli čekat a pak zase přišly takové bomby jako eh, první mají Fair Lady, kde jsem hrál Higgins, eh, někdo to rád horké, já mm -hmm. jsem hrál Daphne a takové mm -hmm. velikánské role. No, a jako musím říct, že už jsem nikdy v životě nedostal takový zajíčí úmysl, abych odešel. Protože jednak tam hrál orchestr Karla Vlacha taky. Hmm. Což byl big band, že jo, a to do dneška je to teda obrovský big band. No, pak přišel. Přišla revoluce, přišel tam ředitel, za někoho pospíšil, to byl můj spolužák z JAMu, který studoval u Sokolovského režie. A on byl nemocný, když přišel. Hmm. A teď je furt koketoval s tím, že, že, to zruší to svoje místo a tak. A bohužel se nějak stáhl repertoár na málo věcí. No a já bych vám to nepřál. Jedno, jednoho pondělí jsem se probudil a mi telefon, ještě nebyly mobily, já měl u postel, řekám, prosím, abych přišel na magistrát a stal jsem se ředitelem. <laughs> no ale teď tam nebyl ten repertoár žádný, tak teď co ne. dělat rychle? No tak je, první rok to je hledání, že? Co dělat? B jako do diváku nevidíte, že? Co ještě by chtěli? A to že, no. ale pak už člověk začal pozvolna to vnímat, taky se musel některý lidi vystřídat nebo od, odvolat, musím říct, protože jsou lidé, kteří se vám to nepřejou a kteří dělají ještě svinstva. A takový nemůžete mít ty party, jestli že chcete dělat dobrý divadlo. Že? Jo? No a to se stalo. No a pak přišly bomby, teda opravdu. Jsme udělali druhou My Fair Lady. To, to bylo něco tak nádherného vzal jsem tam mého kamaráda Vladimíra Brabce, který hrál Pickering, Ale takovým způsobem, že to už snad v životě neuvidím, jsem Ginse, hrál hrála Lízu, Vašek Sloup hrál Doolitla a všichni mu říkali, Vašku, ty máš kliku. Ty vypadáš už v civilu, jak popelář, to až pak na tom ještě. No, a ta, pán... ta slavná inscenace, se kterou jste byli i v Japonsku? Ano, ano. Jste Pro list... no to právě v eh, nějaké anglické noviny, psali, že jestli chtějí vidět nejlepší My Fair Lady v Evropě, a jedou do Karlínského divadla. A přijel pan Osava, no a koupil nás na šest neděl, skoro sedm do Japonska. Mimochodem, to měl obrovský úspěch. Obrovský. To byla nejkrásnější, že moji maminku hrála. Eh, no, to je, eh. Jarka Adamová, paní herečka, že A teď jsme bydleli v perfektních hoteli, že jo. Teď já jsem zařídil, já se vrátím k tomu, co říct, že jsme měli snídaně, každý v hodnotě 20 dolarů. Snídaný neměla ani česká filharmonie nikdo, já to já jsem, to zařídil. Takový dlouhý stoly, byla evropská a japonská. No a teď, Hráli jsme tam především odpoledne, se tam, ale to je zvláštní. No a potom už bylo, ládě Láďa Barbe říká, máme tady něco koupeného, Tak jsme koupili whisky Santory a takový, teď to, on objevil taky takovou věc, Ládě byl takový strašně činorodej, že asi od 17.30 prostě kraby, které stály tolik, tak prostě pak měli, já nevím, 80% slevu. A jinak to postali, aby ten vyhodil do domova důchodců. Tak jsme nakoupili tyhle hostiny a tyhle. A teď ta Jarka Adamová chodila po tom hotelu. To byla paní Herečka, musím říct. Zaslíbená země. Tady se všude může kouřit. <laughs> no, no. No. Když se ještě zase u toho Japonska řekne, no. tady, je to japonský publikum jiný než třeba evropský, středoevropský, co se no. týče dávání emocí na jevo a tady těch projevů? No, s náma tam japonolog a nikdo nevěděl, jaký, jaký budeme mít úspěch, protože tam česká kultura má obrovský jméno, ale operní... Jak si je tvorba, že ho, A to filharmonie. E, to no, ale Přijet český divadlo s americkým muzikálem. To bylo takový dost těžký. A my jsme měli, jsme přiletěli do toky a pak jsme letěli až úplně na jich. Miyazaki, Miyazaki se to jmenu. A tam jsme měli generálku a ta už byla plná. A byl to takový úspěch, ale tak obrovský. Mm -hmm. No a pak. Jsme cestovali až nahoru, že, přes Tokio a nahoru do těch měst v Severní. A všude byl obrovský úspěch. A taky to bylo tím, že tam byl geniální člověk, který neuměl česky, ale měl scénář a měl sluchátka. A teď jel přesně podle toho textu a pušťal ty titulky. Mm -hmm. A titulky šly naprosto. Snad o dvě vteřiny opožděně, než to, no to byl úspěch jak hrom. A teď ty lidi reagovali opravdu jako v Praze. Kdyby tomu tak nebylo, tak jsme tam nejeli za dva roky znovu. já hmm. jsme dostali znovu yes, pozvání. No a potom ještě já blbec jsem taky chtěl být snaživý, tak jsem řekl, že se naučím závěr japonsky. To vám byl Petře takový, taková katastrofa, protože já nemám rád Němčinu, ale i kdyby to bylo německy, tak bych se to naučil, protože jsou tam slova, které znáte. A mají fair končí tím, že se vrátí je Líza, že jo? Pustí ten fonograf. A tam Líza záznamu, teď já jsem si měla ksicht i ruce, než jsem sem šla. No a Hegen sedí v tom křesle, že jo, stane a říká, ke všem sakrum? Lízo, kde mám ty trepky? No tohle je krátká věta. Ale aby se to našel japonsky, tak se musel nejednou jedno představení to zblbnout. Ale od dneška, teda od té doby, kdyby jste mě vzbudil ve tři hodiny v noci, tak vám řeknu, že tato věta zní. Doremo koremo, a tam ani kuru, koto zení cůzení, Eliza. Oreno, slipa, a dokojitá. No a tam nemáte co, čeho se chytit, jo? No, bylo to krásný. Krásný to byl, i ten úspěch. No. Pak to divadlo ještě projel, ještě když jsem byl ředitelem, západní Evropu, Itálii, Německo, Francii. No. Pak jsme znovu jeli do Japonska. Ano, a pak znovu nás objednal a on chtěl, panu Seva, abychom nastudovali takový doslavný muzikál, menu je The Sound of Music, za zvuku hudby. Jak ty ano, děti žily. Alpský vrcholky. No, no, no. A to bylo krásné představení. Lidi u toho plakali, protože to bylo dojemné, ty děti, že jo. No a pak jsem jednoho dne mě znovu zavolali na magistrát, jako tenkrát. A tam mi sdělili, že už tam bude ředitelem někdo jiný. Mm. No a ten jiný nedovede ani tohle prodat to představení, které pan Osava chtěl. Mm -hmm. Tak to no, ale víte, já si myslím, že tak to mělo být. Já to myslím vážně. Já to jsem co? fatalista. Já už jsem byl unavený, byla přece jenom 10 let a já jsem si dělal dramaturgii, Obsazovat jsem mm -hmm. lidi, že jo. Hele, ty za těch 10 let Karlin dostal 8 tálí. Teď jsem to chtěl říct a od té doby žádnou. Ne. Čím to je? Je to, je to tím cítěním možná, který vy měl, že jste dokázal... To bylo Stanislavský, když se říkal, že páteři divadla je dramaturgický plán. A Stanislavský byl zneužívaný, nám ale a v této věci měl absolutní pravdu. A já jsem začal nasazovat věci, které tady lidi buď neznali, anebo je milovali. To byla My Fair Lady. V zápěti Hello Dolly, Jitka Molovcová, hmm. eh, v Tálie, že Potom Sny z Nového Yorku, což bylo pokračování zasněžené romance kde hrál právě Karel Vlach, ty hity, že jo? Mm -hmm. Lipský dostal tálii, že jo? Ano. No a pak jsem vytáhl věc, která se jmenuje foil. Klec bláznu. Ano. Za to jste mimochodem no, dostal no, no. vaši tálii. To bylo... To bylo riskantní. Protože do té doby na tohle téma o dvou homosexuálech, kteří spolu vychovávají syna jednoho z nich, který jednou v noci e, ulítl a vzplodil toho syna, matka ho odmítla. Já hrám matku, že jo? v matku těch dvou. A mým manžel byl Pavel Soukup. Tak to. Já, víte, já měl největší strach, aby lidi najdou. Protože nikdy se o tom nehrál. Hmm. A teď já jsem byl nalíčený, že měl jsem prsa, protože jsem hrál transvestitu, že a řasy a to. A Pavla Soukup zhrál toho normálně, ale bylo to krásný. A tam jsem zažil něco, co patrně už nezažil nikdy. Tam Pavla Soukup volal, zazo, počítám, přijď a jde truci. Tři, dva, jeden a půl a já jsem si objevil na jevišti. Jsem se nadých, chtěl jsem říct tu první větu, kdo se to opovažuje mě volat, tam takový v tom nářečí. A strhl se takový potlesk, že jsem nestačil říct první větu. A ta děkovačka to byla říše snů, protože, já vám nelžu, ta trvala snad 20 minut, nebo 25. To bylo něco neuvěřitelného. No. A tam měl krásnou roli Radek Brzo který, kterého jsem taky přitáhl do divadla našeho rád toho senátora, co nesnáší, jenom si bari, že jo, transvestitní a homosexuální. On byl výborný, a on to miloval. On tam zpíval, báje, je to hrůza, mám z toho šok, je A on to mi natočí na mobilu místo zvonění, jo. On tohle představení potom převzal i do divadla Radka Brzo Bohatý, pokud se nemýlím, nemýlím, a hrál jednu z těch To figury, já nevím, já nevím. Figur, ale to nebylo ono, protože tady byla originální hudba americká, že jako všechno? Možná to byla nějaká, nějaká no, variace, no, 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 to, no, no, nebo no, něco no, podobného. no, ale potom hlavně, já jsem, ten Radek dal kvůli mě výpověď, že jo, na, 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 na Radek. Mm -hmm. To je tam v té době dostával, v té době nedůstojný úkoly? To je ten jeho slavný Jiřinou možná si to pamětníci... Ano, ne, ano, ne, ano, on dal vypovědět na schodech. Ale to no, tam je než šlo. Já, on dal vypovědět taky z jiného důvodu, že tak už, eh, promiňte, říkám, u mě hrál to v tom divadle a já jsem ho volal a říkal: Bratku, já budu citovat teď. Já mám pro tebe takovou, takovou, věc, jestli bys na to měl chuť. Jaká co je? Jsme si měli mimochodem hrozně rádi. Já říkám, no, že bych ti dal řeka Zorbu. Tam se byla pauza a ozvalo se, ty krávo, já na to čekám 50 let. <laughs> na tohle, jo. No a to šlo ještě na operaci Skyčlí. Nakladno, dokladno. Takže on, po tu operaci za měsíc už tancoval sir taky, že jo? Ale co se mi podařilo? Takže no... měl ten krátký sestřih, si poměl, no, si to řekla no, zorbu. No, a... no, ale tam se jim povedla jedna věc. Protože takhle mluvím, ale jako povedla. Já jsem věděl, že prostě... Vlastně, my jsme nehráli sami komedie, ale to byla ta super tragédie, tam jsou tři mrtví, že? A já jsem ho chtěl nějak odlehčit tak jsem volal pořád do Ameriky, aby nám povolili hudbu toho Mikise toho Darekise. Mm -hmm. Protože tam byla úplně jiná, že? A, že padá v úvahu A mě tak jednou napadlo jedno, jak se říkal, a teď to bude after Concord, to bude při to prostě tam budou i ty mrtví a to. A o to by šlo. Mm -hmm. A tam je, já to mám na záznamu, prostě ta, ta ty lidi jako byli přece jenom šokovaný, že jo nám umřela, že a ten mladý kluk spáchal sebe vraždu a to. A ty byla děkovačka a tam se ozvalo tyá, da, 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 tyá, da, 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 da. No to najednou ty lidi tam to si začali skandovat do toho. No. Pak jsem ještě uvedl, taky to tady od té doby nikdo nikdy nedělal. Eh, takovou komedii, tam hrál Láďa Barbec hlavní roli, Viktor Viktorie. Mm -hmm. To je nádherný děj, že jo. Hládě byl úžasný, že jo. No, tak pořád to šlo, až jsem měl to na přání pana Osavy to za zvuku hudby, no a pak už jsem se loučil a nastoupil jsem do většiny pražských divadel, abych tam ostoval a teď už se přiznám, že se mi nechce. Takže hraju akorát v divadle bez a teď jsem hrál poslední představení v divadle Kalich, splašené nůžky a to jsme hráli 14 let. Takže to, je, bylo to Slušná, slušná bilance. No, no. Ještě bych se zastavil u no. některých uh, momentů v té vaší kariéře, protože ano. jsme to tak prošli letem světem, no. ještě chvilku času máme možná. Uh, v tom Karlíně jste byl od roku 69? Jste se... no 69, ano. To byla taková ta doba vlastně až do revoluce, kdy v rámci toho Karlína existovaly různé skupiny, že jo. Skupina Jiřího Suchýho, vlastně Semafor. No, protože Semafor patří pod Karlin, že jo. Tak, tak, no, tak. No. Pak tam byla, říká se tomu, skupina Miloslava Šimka. Ano, ano, ano. Byl tam Pepa dvořák, ta dvořák, který byl, byl, dvořák, taky, byl. Taky, taky... Já, dvořák, já jsem rád u Pepy Dvořáka ještě v tom, nechte toho pánové. Jaká tam semaforu? byla atmosféra mezi těma třema vlastně souborama? Pan Suchý z začátku dal ten prostor, vlastně Jirkovi Grosvanovi a Slávkovi Šimkovi. No pak nějak se rozešli, takže po Kytici s Pepou a nějak jako tam vznikly ty, ty, ty skupiny. Ale vzhledem k tomu, že já jsem hrál akorát u toho Pepi, do, Pepi do Dvořáka, mm -hmm. To byl Suchovo Kobily, nebo byly všechny tři věci dohromady. Svatba proces, mm -hmm. procesu, ta relkina A bylo to perfektně mimochodem. Tak já jsem ty ostatní skupiny nějak moc nevnímal. Mirka Grossman už byl bohužel na pravdě boží, mm, že jo. Mm, mm. Takže to, ale jako vím, že z našeho divadla v semaforu hrála jen Hanka Talpová a já. Mm. No. Ale potom po té revoluci pan Suchý jako v celku jako logicky, protože on založil semafor, on to všechno Udělal, tak se se všema rozloučil a zůstal hmm. tam sám. A neměl kde hrát. A já jsem, myslím, jsme měli jako v Karlíně takové divadelko dole, asi pro 190 div, nebo 200 diváků. Hmm. A já jsem šel za panem Suchy a mu, pane Suchy, prosím, vy pořád hrajete tu, tam, tu, tam, ne? pojďte se podívat, já pro vás něco mám. A přivez jsem ho do toho divadílka byla také nahoru jeho hlediště a říkal, to je krásný, jak on říkal, tak se tam ještě nechal vyvíjet klimatizaci, všechno, se souhlu se magistrátu, protože to pekně sice vodili na triku, že jsem tam dal pět milionů. A tam hráli a nádherná atmosféra, to, než přišla velká voda v roce 2022. Na to jsem se chtěl taky vlastně zeptat. To bylo ještě za dobu vašeho působení. Jak velká ta povodeň byla, manažerská výzva? Strašná. My jsme přiletí z Japonska, z toho druhého. Přiletěli jsme 11. srpna, tuším. 13. to začalo, že? Hmm. 13. A tam se stala jedna věc, že se pak ono to nešlo do toho divadla. to, to šlo spodem, kanálama. Ty kanály se ucpaly a ty zašly chrlit tu vodu, že jo? Takže první to ten semafor a potom my, to přízemí, to byly vyvrácené řady, všechno. No a teď jsme měli začátek sezóny nějak koncem srpna, protože jsem to chtěl s tím Karlínem, ne, s tím Japonskem. Teď šlo takový s magistrátem vyjednávání. Tak já pro přece vám ten pakult, kongresový centrum vám patří, tam je společenský sál. No, no, teď to začalo, že tam jsou nějaké programy. My jsme nakonec magistrátu, kterým patřili, platili nájem. Dopadlo to tak, že jsem si tam jak si udělal spoustu nepřátel, protože jsem měl prořízlá ústa místy, jo. Teď je, tam nebylo orchestřiště, tak tam je nahoře taková, takový ochost, tak tam hrál orchestr, že jo. Měli jsme tam premiéru Chicago, to byla další Itálie. A to Chicago mělo obrovský úspěch. Na jak jsme se strefili do doby zase. No a potom je to... Já vždycky říkám, že v té době, jestli jsem neumřel na infarkt, tak teď asi ještě ne, protože to bylo strašný. Hmm. A my jsme začali s týdenním spožděním pouze. S týdenním spožděním, než jsem měl začít v Karlíně. A to bylo něco jistýho. A tam jsem přenesl všechna představení. No, byl takový to, to počin, No a potom jsem odvedl Chicago no, a potom to skončilo. Jasně. Rekonstrukce Karlína už vlastně, to už nebylo ve ne, vaší ne, věci? Já tam od té doby nebyl, takže nevím, jak to vypadá. A nikdy by vás tam pozvali, tak byste tam ne. nechtěli? Ne, Mě tam zval Ondra, brzo bohatý. Já jsem říkal, že tam nejdu a on říkal, no tak protože ho znám od dětství, že jo. A já jsem říkal, já ti něco řeknu. Tvůj táta taky řekl, že nestoupí do Vinohradského vědla. Vstoupil tam? Říká, ne, no, tak když vidíš. Já tam prostě nemůžu. Tam se hraje repertoár, který... Ty... Se tak. kterým nesouzní, to no. nesouzníte, řekněme. No, slunce seno, no, jahody, že jo, do toho, hmm. to, prostě nejde, no. Hmm. Uvedl jsem vás jako uh, excelentního dabéra, proto se musím zeptat i na ten dubbing. On by se, František Filipovský, asi divil, jakým způsobem dubbing vzniká dneska. Jsou pokud jenom vytočené nějaké smyčky, kdy no. je to v zásadě z rychlíku. A vy patříte, trouhnu si říct, do té éry, kdy se dubovalo... Na smyčky jim... ještě. No. Ještě na smyčky, no. No ale teď jako... Tenhle tené způsob dubbingu je že dřív se točili všichni dohromady, že? Teď jste sám. Takže musíte vidět, o čem to je, jako mluvíte. No a potom děláte jenom ty svoje scény. Tak já jakž tak, jakž tak, říkám se, domluvím anglicky. Takže slyším o těch sluchátek, co se kdo ptá, co říká. Na to odpovídám. Jako už si člověk na to zvyká, ale není to teda značka ideál, ale prostě já chápu, že to je taky z ekonomických důvodů a já nevím, taky jiných. No a tak jako... Chybí vám třeba ta doba, kdy jste se v tom dubbingu sešli víc herců najednou, reagovali jste na sebe, určitě to byla i no, společenská... Chybí, doba. to byla ta... no to byly takový sláveček se, jak Eda Cupák, že jo, to byla taková doba, no. Teď tam přijdete, jste sám, dáte si sluchátka, vezmete text a jedete. No. Ale nějak jako vím, že spousta lidí už to nechce dělat. Mm -hmm. Ale jak si mě to zase tak strašně moc nevadí. Já jsem měl kliku, že jsem třeba dovolal Mela Gibsona ze začátku ty smrtonostných zbraní. Mm -hmm. A teď, když jaksi si dospěl do určitého věku, a věflu, tak, tak ho dělám znovu. A On totiž, to je o má hluboký hlas Mel Gibson. Ale hlavně ty smrtonostní zbraně, to jsme dělali s Honzou Skánilcem, ten je chudák taky už v tom nebeském Ale to byla taková krásná práce, no a teď jsem znovu dělal toho Mela Gibsona, a je, teď jsem měl jeho poslední film, je to o člověku, který začne psát slovník angličtiny ale se všema balénama, se všema, jako to je neobyčejně zajímavý. No tak jsem si to taky dal na ucho a dost se mi po té partii, ale tam jste sám za sebe a potíte krev a musí to být dobrý. Nesmí to být mimo. Tím vaším hlasem mluví, všichni máme spojeného toho Klinta Eastwooda. Pana. Tomu už dneska tuším 93. 92 nebo 93. 1930. A je, je to nezničitelný to... tvůrce, chystá údajně další film. Já jsem naboval o poslední film. Já si nepomínám, jak se to jmenuje. Na tom, v takovýto prostředí tam je trošku, že jo? Ne, ne, to je... Ježíš, ale já si Je to příběh, že on kdysi dělal jako Honce a Koně a odborce na koně, a má v Americe známýho, který ho pověří, ať přiveze jeho syna z Mexika. Ano, to se měl na mysli, ano, ano. Ano, z Mexika ano. do Ameriky. A je to ta síla, no. A je to neuvěřitelný. Tomu byl v 92. připravuje další film. Já bych byl strašně rád, protože jsem si jednak na něj zvykl a jednak, když ho já jsem ho dělal od takových filmů jako Dobrý, děl, zlý. Děl a tady ty... no, a dobrý zlý a dobrý mm -hmm. a ošklivý, mm -hmm. takže nějak postupně. Já jsem ho v životě neviděl a neslyšel, to je živýho, no. ale mm -hmm. mě, snad to nezapomeňte znít blbě, jsme začali stárnout spolu někdy, mm -hmm. i když on je teda starší než já. No, a to je takový vážně. A mimo čtyři filmy jsem ho daboval všude. Hmm. Ale je to radost, teda musím říct. To je jeho úsporný herectví. Já hmm. uh, jsem nezažil snad řvát někde. A vyrazil nám všem dech, když jsme dělali me Medizonské mosty. Hmm. To je, vlastně najdou úplně o No, jiným. No. Poslední věc, na kterou se no. zeptám, samozřejmě patří k tomu i Váš osobní život. Vy jste byl okolo těch 70. let dvakrát relativně krátce ženatý. Vaše no. třetí manželství vydrželo no, no, od roku no, 1980, ne teďka je to… Od roku 75 dokonce. A my ale brali jste za 1980. prostě no, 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 To, je skoro pět dekád. No. Znamená to, že ty první dvě manželství byly v ne, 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 nebo... ne, ne. Prvním, že první manželství ty jako byly dobré. To byly výborné ženy. Hmm. Tak já jsem byl ještě trošku nevycválený. Tak, aby byl upřímný, tak jako... Eh, to první manželství skončilo tím, že jsem se zamiloval do druhé manželky. Mm -hmm. Což byla herečka Jana Drbohlavová. Jana Drbohlavová. Máme spolu, to je s první manželství, mám syna Ladislava, mm -hmm. z tohohle mám Honzíka, profesor, doktor PhD, abych to řekl celým titulem. No a pak nějak tam vznikly neschody a pak jsem se potkal s Hankou a od té doby už jsme spolu takhle dlouho myslím si, že zaplať pámu, že to je dobrý. Jaký je váš recept na šťastný manželství nebo partnerství? Já myslím, že recept snad ani neexistuje. Jako brat, jako pak, když to není žena, dračice, která vás ničí, to jo, to, tak jako to brát takhle, že uh, léta běží, Zažili jsme spolu spoustu krásného, někdy samozřejmě kritický, ale krásného. No a pak nějak, nechci to slovo, ale zvyk je ošklivý. No. Prostě vlastně, jako ale žijete spolu, že jo? A teď spolu zažíváte takové věci. Já jsem je trošku nemocný, takže to Hanka zažila se mnou, tak no a to vás spojí naprosto a hlavně už nemáte chuť končit a začínat znovu a znovu začínat. To ne, ale to není, to není ta příčina. Myslím, to už je takový, že... Souznění prostě. Souznění, ano. Ano, dvou lidí, který se k sobě patří. Mhm. Že vaši synové nepokračují v profesi herecký, to ne, vás nebrzí. Ne, ne. Láďa, když studoval dálku, je v Americe, tak je nějakého manažera někde, tady někde v dopravních podnicích. Honza je historik, což si trufám tvrdit, že má poměr, protože mě historie taky šíleně bavila. Takže když byl malý, tak jsme chodili spolu, já mu vykládal historii českou a to. Dneska bych se bál něco říct, protože je to jeden z nejlepších historiků tady vůbec, odbo odborník na Rakousko, že jo? Mm -hmm. No a z máme Davida. David zase je scenárista. Mm -hmm. Takže nikdo do tohle povolání ani nevkročil. Mm. Vy jste na začátku řekl, že už vás to hraní, nevím, jestli se řekl přímo nebaví, ale že už Trošku ty aktivity utlumujete. No. Máte nějaký plány? Ne. Víte, plánovat něco, to. Něco si naplánujete a přijde osud a ten vám dá takovou ťavku, že letíte na druhou stranu. Já jsem nikdy nic neplánoval. Nikdy. Jako samozřejmě plánujete, když budeme zdraví, že v létě budeme mít prázdniny nebo něco, ale tyhle zásadní věci nikdy. Mhm. A Ono se, to, ono se to vyplatí, protože prostě něco nejde plánovat, ten život vám to otočí na druhou stranu, tak, tak. takže já jsem částečně fatalista a přijímám prostě to, co mi ten život nese. Samozřejmě se tomu snažím pomoct, ne pasivně jako někde, mm -hmm. ale když vám ten život něco přinese, tak řekněte, ah, a mělo to být. Mělo to být. No. Protože jsem bral tak jako i ten odchod z toho divadla. Mělo to být. Jednak už jsem. E, ještě jsem měl repertoár na tu další sezónu. Myslím si, že je dobrý. A pak už jsem věděl, že mě možná docházejí síly. Protože hmm, přece jenom jako 11 let prostě být neustále. A jako heres, a jako ředitel, a jako tohle, a jako obsazovat to všechno. No, to jsem taky nemusel dělat, ale dělal jsem to. Byl to zápřeh. A já vám přeju, ať vás ty síly ještě dlouho neopouští, ať budete dělat cokoliv. Já vám děkuji, já vám děkuji a držte mi palce. To byl Ladislav Županič. A já vám jenom připomenu, že to nejlepší z dnešního rozhovoru najdete buď v tištěném vydání deníku Blesk nebo na webu blesk.cz.